Katovicích. Teda v Katovicích úplně ne, asi 30 km od Katovic. Jsou tak 4 ráno a odlítáme do Paříže. To osobně je moje druhá cesta do Paříže parkourově. Tentokrát letáme i s klukama, s mladšíma, z našich původních tréninků, kteří se pak vyprofilovali do trenérů. Letí s námi Domča, který teď drží foťák, letí s námi Artasa a letí s námi i Sumec. A čeká nás 5 dní workshopu z Yamakasi. Konkrétně se ta akce jmenuje Every Move, probíhá jak v Every, tak v Liz i v dalších oblastech. A bude tam asi 80 lidí, včetně nás, a lektorují tam v podstatě všichni zakladatelé, Jan Nautra, Laurent Piemontesi, Vinens Bell, Schobel, a přijede dokonce i Stefan Vigru, na kterou se obzvlášť těším. Program už máme vyčištěný, víme co a jak. Ráno budou vždycky fyzické tréninky s jednou osobou, odpoledne nějaké technické, takže uvidíme, jak to bude probíhat. A tak, teď jsme prostě na letišti, protože jsme odbavení, to bylo trošičku vtipné. A to jsem si chtěl propašovat už, takže tady to považovám za extrémního teroristu, a byl prohledávan s horem dolem. Domčovi zase zabavili gel na vlasy, takže bude vypadat jak Schuliberg podle jeho slov. A Sumec vlastně, nevím, co bylo zabavené. No a prostě takhle ty první letecké zkušenosti. Pane Gabri, kam to teďka jedeme? Do Every, kam to tam jeli? Do Every. Přiletěli jsme na Bove. Docela malé letiště, překvapivé, že jsem na nikdy nebyl. A je to možná tak velikosti jako Ostrava. A pak jsme vzali shuttle bus na Portman, malo tady. A jedeme autobusem, který vypadá jak metro. No. Naopak teda. Jedeme klasickou jedničkovým metrem, který už přijíždí na Gare de Lyon a RNkem. Tak už jsme zvyklí z minulýho let do Every. Pojďme na to. Tak Šumi, řekni mi, jaký máš pocity z prvního dne v Every. Tak první den byl spíš takový cestovní. Byli jsme asi nějakých 6-7 hodin. Až tady přímo do toho Every. A skoro jsme nespali, takže jsme byli ten první den moc unavení. Ale i tak jsme si zašli tady kousek na dámu, která je tady přede mnou. A vylezli jsme tam, podívali jsme se tam, koukali jsme se, skákali jsme trošku a pak jsme šli zpátky na hotel, kde jsme se ubytovali a začal trénink se Serikou. Pak byl trénink se Serikou, byl to dlouhý běh, hodně moc velkým posilováním a bylo to hodně náročné. Bylo to hodně náročné. Hodně moc náročné.